Здравствуйте, дамы и господа. Приветствуем вас в Москве. Představte si krásek na plné sály, obyste se taky jako já báli. Choreografie a chůze modelek byla přímo přizpůsobená jednotlivým kolekcím. Například Moskva. Tam z toho ten Slava Zajcev a ty modelky, které tak chodí, čiší, to jste od něho opisoval? Ne, vyloženě jsme se snažili u každého města tu jeho kultury dát do těch oděvů a prodat ty oděvy. Takže vyloženě Istanbul chodí s těma rukama, Moskva vykopávají kolena, New York uvolněnost, Paříž, láska. Všechno tady tohle jsme se do toho snažili dát.